Nové infocentrum funguje téměř 2 měsíce. Co návštěvníkům nabízíte? Tak my návštěvníkům nabízíme téměř veškeré služby, na které byli zvyklí v předchozím centru na Gočárově třídě, plus se teďka u nás ještě můžou zpříjemnit čas tím, že navštíví naši suterénní galerii, kde se můžou odpočinout a podívat se, co je kde nového. Kromě běžných služeb nabízíme teďka ještě takovou specialitu, kdy si návštěvníci můžou zvyknout na to, že k nám zajdou a my jim vždycky poradíme, třeba jak strávit volný čas. My jsme tady proto, aby jsme těm lidem uměli poradit, aby věděli, kam můžou vyrazit, kam musí jet autem, kam je doveze městská hromadná doprava a podobně. Takže na tohle jsme připraveni a těšíme se, že návštěvníci budou chodit a že jim budeme moct poradit. Infocentrum disponuje nádhernými suterénními prostorami. Jaký tady je úmysl vlastně, jak je budete využívat výhledově? Nyní to funguje tak, že na každý měsíc má prostor rezervován jeden umělec nebo skupina umělců nebo umělecká škola. Takže každý měsíc mohou návštěvníci vidět něco nového. Každý měsíc tam je jiná expozice. Galerie má tu zvláštnost, že je jak obrazy tam jsou fyzicky, tak i elektronicky, takže máme galerii i elektronickou, kde jsou velké panely, na kterých se střídají fotografie nebo nějaká díla. Pokud by se rozhodla, že využije vaše služby, jak je to s otevíracími hodinami u vás v infocentru? Tak máme otevřeno každý den v týdnu, od pondělka do pátku je to od 9 do 18 hodin, o víkendech od 9 do 16 hodin. Máte zpracovanou nějakou strategii výhledově na další měsíce, potažmo roky, kudy se budete chtít ubírat? Tak samozřejmě je spolupráce s městskými organizacemi, ta už teď aktuálně probíhá. Plánuje se propojení s magistrátem města, s jednotlivými odbory magistrátu a v neposlední řadě se chceme věnovat i skupinkám, ať už to jsou seniori nebo děti, s tím, že například u těch seniorů, senior přijde, rozhlídne se u nás po infocentru a mnohdy si neví rady třeba, co se týče těch elektronických záležitostí, kterých je u nás v infocentru opravdu hodně. A tak bychom chtěli vyhradit některé dny v týdnu, třeba že čtvrtek dopoledne bude zaměřen na seniory, oni mohou přijít a my si jim budeme věnovat, budeme učit právě ty technologie ovládat, aby se s nimi mohli poradit.